Takže dobrý den, dneska to bude historie obce Mikulčice v okrese Hodonín. Nejstarší písemná zmínka o vsi pochází z roku 1131. Moderní obec Mikulčice existuje od 1. ledna 1951, kdy došlo ke sloučení původních obcí Mikulčic a Těšic. Také katastru Mikulčice k 25. červenci 1927 toktla přesná úprava státní hranice se Slovenskem. Od roku 2019 jsou Mikulčice se soudní slovenskou vesnicí Kopčany propojenou lávkou přes řeku Moravu, později zvanou jako Lávka Velké Moravy. To je určená pro pěšky a cyklisty. 24. června 2021 obcí prošlo tornádo s extrémní bouří. Zasažena byla přibližně třetina obce. Celkem 300 domů, přibližně 60 z nich bylo určeno k demolici. Zdevastováno byl hřbitov a poškozen kapla svatého Rocha. Lidé bez příčinění bylo evakuováno do sportovní haly. Je zde i muzeum, slovanské hradiště, nebo také významné hradisko z doby velkomoravské, nacházející se zhruba 3 km východně. Také je se zde při těch vykopávkách našel i střep zvonu. Takže je možným, že ten střep zvonu pochází z úplně nejstaršího zvonu Evropě a snad na světě, no vlastně v Evropě určitě. Dominantou obce je kostel Na nebevzetí Panny Marie. Někdy natočím jejich zvony. Takže to by bylo pro toto všecko. Já se s vámi žuščím a zatím ahoj.